I v zimě si vychutnejte ještě více filmové zábavy. Řekte to, já se na to rád dívám. Na stanici CS Film. 7 filmů, 7 dní v týdnu. Nenechte si ujít skvělé filmové novinky. Se známe. Já vás znám, jsou vaše krávy. Bella Mia. Možná by bylo lepší, kdybych zase nenápadně... Co to je? Slečna hledá koupelnu. Rodinka. Já! Doufáme, že našim přátelům dobrou zprávu přinášíte. O, vás jsem tady ještě neviděla. Rudolf II. 4 lístek ve službách krále. Ale to bude malá svatba, tajná. Koho to zajímá nějaká blbá svatba? Všechny to bude zajímat. Svatba na bitevním poli. Pamatuj si to, je to v tobě. Peníze ti otevřou cestu do celého světa. Obsluhoval jsem anglického krále. Podívej, babi, co jsem našla. Kamara! Na půdě a neb, kdo má dneska narozeniny? Halo, halo, jděte pryč. Je, to je pěkná kočka. Ukáž, ukáž, kde je. Ale i to nejlepší z naší klasiky. To jistě. A pozor, nově startuje CS Film denně už v 10.15. Jak je to možný? Blbě. Já to zařídím. V naší zemi je i nemožný možný. CS Film. Vaše nejoblíbenější české a slovenské filmy.